Vážení a milí, já vás vítám u takového mini tutoriálu. Samozřejmě funguje to i na Xboxu, ale musíte mít upravit si IP adresu. Na to je tutoriál. Dělá to v rychlosti, abyste věděli, a chcete si zahrát Java servery, tak tady je IP adresa, kterou zadáte, port necháte stejný. Funguje to i na Bedrock verze, já vám to hnedka ukážu v rychlosti. Tak, zadáte si tady tu IP adresu, kterou jsem vám tam nechal zobrazenou. Pak půjdete sem. Další upozornění, některé servery Java nemusí fungovat. Bedrock oficiály fungují a funguje i Aternos server, Bedrock verze. Java jsem neskoušel. Tak, chvíli musíte vydržet. Tady s tím musíte souhlasit. Samozřejmě není to můj tutoriál, akorát chci zohlednit, že to fakt funguje. Funguje to i na Xboxu, ale tam asi nestihnete zadat, pokud nemáte klávesnici přihlašování, jo? Tak tady první, co uděláte, dáte si custom servery. Já mám tady svůj testovní server, který je vypnutý, ale funguje. Dám edit, abyste věřili, že to tak je. Čili takhle na to kliknete, dáte edit. Pokud se přihlašujete na Javu, tak tam není asi potřeba měnit ten port, ale tohle je můj port. A pokud máte originálku, tak tady si zaškrtnete, takhle to přehodíte, abyste se připojili na svůj server. Online mod vypnete, jo, to je, dávejte si pozor, že můžete dostat jednodenní nebo dvoudenní ban. Pokud máte Origo jako Bedrock verzi, tak je to v pohodě. Nevím, jestli to platí i pro to ostatní. Tak, tady mám tady servery, které fungují. Akorát, jo. Aby se to viděli, pardon, omlouvám se. Tak, zadáte jenom IP adresu, tohle to všechno vyhodíte doleva. Vrátíte se zpět. A pustíte si server. Jsou to český servery, funguje to dobře. Jo. Vidíte, já teda jsem, musím zadat login, ale ten zadávat nebudu. Ještě vám ukážu další IP adresu. Nějakou zkusíme. Já jsem si otevřel jsem si stránku, našel jsem servery, kde to fakt funguje. Takže, šupky hupky. Třeba z Abyssal, ncabyssal.cz mám skopírovaný, tak dám si edit server, tady s tím vždycky musíte souhlasit. Funguje to i na mobilu a funguje to na desítkách, jo, když máte Bedrock verzi, v podstatě ten edition. Dáte custom server, tady dáte edit, dáte add. Na konzoli tam nezapomeňte si dát add, když budete na Xboxu. Jo, to funguje. Tady online mod vypnu. Vložím tam IP adresu, vy tam samozřejmě to budete muset napsat. A už ji tady mám. Tak. Teďka už zapínám server. Nemám ho odzkoušený, ale mělo by to jít. Je online. Samozřejmě jsou to dedikovaný servery, takže by to mělo snad fungovat. Nemusí fungovat každý, upozorňuji dopředu, jo. OK, tenhle asi nejde. Mají tady RPG Survival, Lastland, já zkusím ještě jiný. Antibot, First Flying, Checking, nebudu čekat. Tak třeba Westland. A tady mají jiný port, tak to zkusíme jednou s portem a jednou bez portu. Westland Survival 1.18. Hledáš kvalitní propracovaný survival server? Ak ano, právě si ho našel. Westland je ponuka skvělý zážitok. Jo, jasně. Takže to je slovenský v podstatě. Tak, custom servery. Edit. A dd. Tak. Tady mají i port, takže ten napíšeme sem. To zkusím takhle.
Jo, takže 27, 2, 2, 7. Může to fungovat s tím portem a nemusí, jo. Samozřejmě ten port je důležitý, abyste odmazali i s tou dvojtečkou. Mám submit. A buď bude fungovat, nebo ne. Na Aternos servery to funguje na Bedrock. Na klasickou Java to vám neřeknu, ale eventuálně by to mohlo fungovat. Jak vidíte, tak tenhle ten server třeba nejde. Tak. Teď už se odsaď nedostanu. OK. Save a exit. Teďka zkusím tu druhou variantu a nechat tam ten standardní port, co tam je. Někdy to může trvat, jo. Tak. Custom servery, takže edit server. Tady ten vyhodím. Remove. Tak, jasně. Přidám novej. Nechám to tam, co je. Kromě teda toho portu. Ježiši, jedno. Tak, submit. A já bych řekl, že tenhle ten rozhodně fungovat nebude. Back. OK, tohle taky nejde. No, to teďka oficiál, jo, to vás hodí asi jenom na oficiální, třeba vás. A to je úplně to poslední, co k tomuhle dodám. Mnozí jste se mě ptali, jestli je možný hrát na Javě a propojit si to, to vám říct nemůžu, ale tímhle tím způsobem je možný, že se můžeme sejít na nějakém daném serveru. Tak, oficiální servery. Třeba Hive, jo, Cubecraft, Mindpixel, Galaxie, to ani neznám. Tak, server se loaduje. A není dostupný. Můžou fungovat, nemusí fungovat, jo. Upozorňuje to 50 na 50. Děkuji moc krát, že jste sledovali, že to bylo tak dlouhý. A těšte se zase na Minecraft. Čau, les.